Jezerní běh je pohybový a umělecký happening v postindustriální krajině severních Čech. Tahle krajina má sice špatnou reputaci, ale i neopakovatelné kouzlo. Za každou zatáčkou vás tu čeká překvapení. Romantická zákoutí z jezírky, industriální peklo, zelená divočina. Už jste někdy běželi rekultivovanou krajinou? Běh nebo procházka po výsypce je neopakovatelný zážitek. Chceme vám ho dopřát i letos. Co všechno vás 5. září na jezerním běhu čeká? 20 km dlouhá trasa postindustriální krajinou, kterou můžete běžet anebo jít. Pohybové workshopy. Hudební a divadelní performance. Site specific. Lidé na stejné vlně. To všechno na trase i v cíli. Jdete do toho s námi? Na několik hodin vám otevřeme tuto fascinující krajinu, do které se běžně nedostanete. A celou akci zakončíme afterparty na vlakovém nádraží Duchcov. Abychom mohli letošní ročník uskutečnit, potřebujeme právě vaši podporu. Zažijte s námi krajinu severních Čech na vlastní kůži. 5. září z Radovesické výsypky na nádraží Duchcov. www.jezerniběh.cz